Zdarec šampionky šampioni a šampiončata, Motor se po reprepauze vrátil ve velmi slušné formě a stoupá tabulkou vzhůru. Může žlutá armáda uvažovat o top 4, tedy přímém postupu do čtvrtfinále playoff? Jaký je zdravotní stav Honzy Štencla? A má Adam Kubík opravdu namířeno do Brna? To budou naše hlavní témata v 6. dílu letošní sezóny. Za mikrofonem zdraví Tomáš David a já tady vítám Martina Vašíčka. Zdar Martine. Čau, zdravím všechny. No, otázka je teda jasná, můžeme se dostat do 4, můžeme pomýšlet reálně na 4. Ty poslední 4 zápasy máme bilanci 2 výhry za 3, 1 výhru za 2 body a jenom jednou jsme vyšli na prázdno. Tak myslím si, že ty poslední 4 zápasy napovídají tomu, že bychom se v té 4 mohli na konci té základní části objevit. Jde jenom o to, aby jsme ty výkony skonsolidovali a vyrovnali, protože tam byly zápasy, kdy jsme o to přišli velmi nešťastně, nebo naopak vlastní hloupostí. Ten zápas třeba s Litvínovem, tak to bylo víceméně taky naše chyba, že jsme tam ty góly dostali po tom, že jsme ty střely neblokovali, málo jsme se do těch střel vrhali, což zmiňoval i trenér Hanzlík na pozápasové tiskovce, anebo z nedělní zápas s Brnem, kdy jsme šli do třetí třetiny s náskokem 3 branek a ještě jsme se málem strachovali o to, aby jsme vůbec za ty 3 body zvítězili. A nakonec jsme to zvládli v tom prodloužení, naštěstí. No a když teda začneme tou prohrou, jak jsi zmiňoval, to říkal v rozhovoru i Tomáš Zohorna, že tam prostě ty bloky nepřišly proti tomu Litvínovu, což nás nakonec stálo zápas, respektive ty 2 inkasovaný góly, který potom rozhodli. Tam proti tomu Litvínovu byl prostě průser, že jakmile kluci dali góla, tak okamžitě inkasovali na druhé straně, takže nevím, jestli je to, asi je to v hlavě, asi to podcení vždycky to střídání nebo 2 po tom, co ten gól dají, jestli se prostě podvědomě uchlácholí, že to prostě půjde samo. Litvínov jim hned ukázal, že nejde, přece jenom Litvínov je velká útočná síla v té lize a na tohle si prostě kluci musí dát pozor, no, aby se to nestávalo. Nakonec, že jo, nás to stálo zápas celý. Jo, to s tebou souhlasím, tam byla velká škoda, když jsme vlastně otevřeli skóre v oslabení, že jsme následně asi 36 vteřin potom toho gola dostali, tam jsme to mohli možná jednoduše vyhodit z našeho pásma, zase on začten se nám to vedení vrátil a tam pak pak tam nás Litvínov nás tam zatlačil a pramenili z toho ty dva góly v rozmezí ani ne 6 minut a i když jsme zase srovnali na 3-3, tak zase následně ve velmi krátkým časovým úseku zase se Litvínov od nás odpoutal na rozdíl 1 gólu a třetina už byla bezbranková, takže oni se ty 3 body odvezli, no zaslouženě bych řekl. I když my jsme teda hráli, ale velmi dobře. No a potom skoro přišel výbuch proti Brnu, respektive on částečně přišel, protože ten zápas proti Brnu, ten poslední nedělní, to byla paráda, naprostá paráda, první třetina, to byla jak třetina snů. Druhá třetina ještě taky jako byla dost dobrá, že vedli jsme 5-1 v jednu chvíli, no a po 60 minutách jsme měli prodloužení 5-5, tak co se tam stalo? No, to kdybychom věděli, co se stalo v té třetí třetině, to asi budou vidět jenom kluci v kabině, no za mě to bylo ale, řekněme, jakýsi podcenění a kdo si asi myslel, že ten zápas bude vyhraný, jednoznačně, že si doma v klidu připíšeme další 3 body, ale opak byl pravdou, no, tam Kometa nás de facto celou třetinu jako držela v našem pásmu a my jsme vůbec nevěděli, co dřív máme dělat, ani se nám ty puky nepodařilo nějak dostat pryč, ani na zakázaný uvolnění a prostě strávili jsme většinu času u nás, no. Já si myslím, že to není tím, že by to jako kluci vypustili, že by si řekli, hele, máme hotovo 5-1, ty už jsou na lopatě, to už nějak uklepem, ale spíš jako podvědomě, no, že se tak nějak uchlácholili, řekli si, že to nějak, jo, že to jako by nebylo, že si řekli, hele, tak teď už si ušetříme síly prostě na další zápas, nebo budeme odpočívat, ale prostě spíš to bylo zase, jo, bylo to v té hlavě, že jo, prostě je to o hlavě všechno. A jo, takže já si myslím, že kluci to spíš jako i podvědomně
nechci říct vypustili, ale trošičku podcenili, že prostě si řekli možná 5-1, nebo cítili to podvědomě, že 5-1, no tak prostě už by to snad mělo, už by to mělo klapnout, tak... Tak navíc si musíme přiznat, že Kometa má i ten kádr jako kvalitní a samozřejmě nám to nedali zadarmo, že mají tam hráče jako Jakub Fleka, Honza Šťotka, co jsou medailisti z Prahy, je tam Marek Děloga, je tam Šimon Stránský, který teď nově přišel, Hinek z Horna, vrátil se Miller, je tam i dobře známý Gulaši v obraně, zkušený Marcinko, takže ten kádr taky vůbec není špatný, jo. Tak to je i ta druhá stránka té věci, že ta Kometa je taky jako silná na papíře. No a trošičku s tím souvisí to, že se nám začíná nějak horšit defenziva. Měli jsme jednu z nejlepších v lize, dokázali jsme inkasovat prostě 1 gól, 2 góly, nějaký nuly tam taky přišly na začátku. Teď v těch posledních zápasech, od toho zápasu na Spartě, zase nějak jako inkasujeme poměrně hodně gólů, se mi zdá. A to není, že jenom jakoby ta Sparta, ale celkově 4 góly proti Litvínovu. Inkasovali jsme potom těch 5 gólů proti Brnu, že jo, proti Vítkám třeba 1, tak tam to bylo lepší, proti Bolce 2. Jo, neříkám, že to je úplně tragédie, ale už to není tak pevný, jako to bylo ze začátku, no v té první třeba čtvrtině sezóny. Jo, je to tak, no, už to tak pevný není, ta defenzíva, díky bohu, že proti té Kometě nás tam jako Honza Strmeň občas jako hodně podržel, my jsme tam měli, řekl bych, takový hodně riskantní rozhrávky, které by se nám jako příště nemohly jako vydařit a mohli bychom z toho i inkasovat, tam jsme to zachraňovali na poslední chvíli, buď golman nebo ještě nějakým dobrým defenzivním zákrokem. Takže v té defenzivě tam je potřeba na tom nějak zapracovat a rozhrávku trochu uklidnit. No, je to tak, tam pár kluků, je dobře, že se snaží rozehrávat, že se snaží tvořit hru, ale defenzivně to úplně jako tak neladí, jo, třeba Tomáš Cibulka, jo, střelil 2 góly, hraje dobře dopředu, nebojí se tvořit hru, ale jako dozadu to úplně jako není ono zatím, jo, to samý Will Riley, jo, on je samozřejmě ofenzivní, jo, on je ofenzivní back, přicházel za Hovorku jako náhrada a myslím si, že konečně, díky bohu, mu to tam taky začíná padat, že si začíná zvykat na tu ligu, podobně jako Brent Harris, tomu to taky trvalo třeba do konce listopadu, než si zvyk na extraligu a i ten Will Riley na začátku, nebo respektive na začátku nebyl dobrý ani dopředu, že jo, nepadalo mu to tam, ani dozadu to nebylo ideální, bohužel dozadu to zatím taky není úplně 100%, ale aspoň jako už začíná podporovat tu ofenzivu a začíná podporovat útočníky a začíná mu to tam i jemu samotnou padat. Jo, já si myslím, že teď jako Riley ukazuje, proč je ten ofenzivní back, protože gól ve Vítkovicích taky skvěle trefený, řekněme někde na úrovni modrý čáry, gól s Kometou skvěle si z pravé strany najel a Milan Gulaš ho výbornou předávkou našel, tak já myslím, že Riley mu to tam začne padat, ještě může padat víc, jelikož má i dobrou střelu zápěstí, on se za to nebojí říct, ukázal to i v přípravě, takže tam si myslím, že je jeho silná zbraň, že to je jeho velká zbraň, plus do té defenzivy já si myslím, že to ještě vyladí, navíc k tomu má ty fyzické dispozice, že tam to může z toho těžit, je to jeho výhoda. No to nás trošičku přivádí k pozitivním aspektům, my jsme totiž tady do teďka spíš kritizovali na to, že máme 3 výhry za 4 zápasy. Co se hodně zlepšilo naopak, tak díky bohu konečně začínají padat góly. Konečně to tam začíná padat 18 gólů, což je šílen, 18 gólů za 4 zápasy. To je skoro jako jsme měli za čtvrtinu základní části, když to přeženu. A to je průměr 4,5 na zápas, to je úplně šílené číslo, to je ústřel. Samozřejmě přišel ten zápas s tou Kometou, kdy to byla přestřelka a asi jako nemůžeme čekat, že se to udrží ten průměr do konce sezóny, ale díky bohu se to zlepšuje, jde to nahoru a doufejme, že kluci už se dostali z nějaký té deky, z nějaký ty křeče a už to bude směrem dopředu jenom šlapat. Jo, věřím v to, že se kluci z toho nějak oklepali z té situace, která tu na začátku sezony nastala, že teď se prostě někteří rozstřelili a někteří hráči to samozřejmě i potřebovali. Vysadám Kubík, který k tomu gólu přidal i
asistence, takže poslední 2 zápasy taky nazbíral, myslím, 4 body, nebo prostě teď na tom byl velmi slušně, co se týče bodově. Jo, Filip Přikryl ten taky, střílí mu to, dokáže si skvěle sednout s Martinem Beránkem, který taky teď poslední zápasy boduje Nikolesena, samozřejmě faktor Tomáš Zohorna, který taky tam má skoro bod na utkání, si myslím, takže super. Jo, určitě Zohorna, ten prostě dal tomu týmu nový impuls a myslím si, že on má největší podíl na tom, proč se konečně zvedáme v ofenzivě. Má, jak si říkal, skoro bod na zápas, 6 bodů, 2 góly, 4 asistence za těch 8 utkání, co tady odehrál za nás zatím. Skvělej na buly, že jo, na vhazování, který jsou taky naprosto klíčový, o čem už jsme se tady bavili minule. Příkra, že jo, 5 gólů, to si taky říká Berry, nejenom ten gól v tom oslabení, na což on je odborník, ale celkově on už má nějaký 3 góly, 3+5, myslím, že má dokonce bilanci, což už je taky hodně slušný. Takže jde to nahoru. Já teda musím pochválit i Matěje Kašlíka, chválíme ho tady vždycky a já ho pochválím znova, protože ten kluk má talent, má neuvěřitelně šikovný ruce a on, když má puk na hokejce, tak jsem úplně klidnej, že vím, že na 90% ten puk prostě nestratí, že soupeř neujede do přečíslení. On si tam dovolí kličky, dovolí si zavést ten puk do pásma. Viděli jsme to proti tomu Brnu, jo, v rychlosti, vymíchal tam obránce. Díky němu jsme získali pásmo, takže Matej Kašlík, myslím, že dokonce se i teďkon trefil v jednom z těch zápasů, že má teďkon 2 góly, tak snad už mu to tam taky začne víc padat, ale i on jako skvělá práce, opravdu myslím si, že Kašlík je jeden z nejvíc podceňovaných nebo nedoceněných hráčů v naší sestavě a ten kluk prostě jenom pozitivně překvapuje zatím. Jo, já jsem tady už ohledně Mateje Kašlíka, to myslím v nějaký epizodě předešlý i zmiňoval, že v něm vidím určitý potenciál, že on je fakt jako hráč, který je rychlej a s tím pukem se hrát nebojí, což my prostě potřebujeme hráče, který tu akci založí, nebojí se hrát a nehrajou to řekněme nějak alibisticky dozadu až moc často, že prostě chtějí ten útok tvořit a tu akci založit a jo, Matej Kašlík se vlastně trefil ve Vítkovicích a teď s Brnem přidal gólovou přidávku, takže jen tak dál. No, přesně tak, nebojí se, to je to správné slovo, jo. Nebo to správné označení. On ne, aby to nahrál po mantinelu, nebo aby se tam šmrdal u mantinelu, on radši udělá kličku a snaží se dostat před brankáře a vymíchat toho obránce. A to si myslím, že je něco, co nám trošičku chybělo, nebo neměli jsme toho úplně dostatek a myslím, že jeho příchod nám jasně prospívá. On teda nemá, úplně se to neprojevuje v číslech 100%, protože my jsme vlastně teď vydávali v pondělí Champion Index a nedostal se do té top 10, kterou zveřejňujeme, ale aktuálně v tom Champion Indexu podívám se na to, má 4,5, což jako není vůbec špatný, protože musíš přihlídnout k tomu, že je útočník 4. formace. Jo. A 4,5 je na křídlo 4. liny jako slušný výkon. Jo. Třeba jenom pro porovnání takovej Honza Ordoš byl zraněný, jasný, byl limitovaný, ten má třeba jenom 4,9, jo, náš top útočník. Pecháček 4,2, jo, takže jako Matej sice na první pohled nemá úplně nejvyšší číslo, ale říkám, musí se přihlídnout k tomu, že je útočník 4. řady, že zase tolik prostoru třeba, že jo, jako hráči těch prvních 2 nedostává, takže myslím, že i ten index ukazuje, že jako Matej je nejkvalitnější hráč jakoby z té bottom 6 nebo minimálně z té 4. řady, jo, protože Matěj Toman, skoro jeho jmenovec, tak má vlastně 4,3, což je jenom o malička to míň, ten taky mimochodem ten taky hraje skvěle, jo. Matěj, jak se rve, jak se nebojí do souboje i pěstního, tak ten se mi taky strašně líbí, jak hraje. Kuba Valský, tomu tam bohužel pořád nepadá, takže ten má jenom 2,6. Tam prostě já nevím, tam jako u Kuby Valskýho, on se snaží, on si vytvoří ty šance skvěle, ale to není úplně ono. Ještě k tomu Mateji Kašlíkovi, tam myslím, že to
je daný i tím, že on vlastně nikdy v Česku nepůsobil a taky se musel, řekněme, adaptovat na tu českou ligu. On totiž doposavať působil pouze na Slovensku a předtím měl nějaký krátký štace v zahraničí, takže zase taky adaptovat se a jako dostat do sebe ten styl té ligy, jak je to defenzivní a že se tam hraje úplně jinak než v jiných zemích. No a konečně nějaký začínají bodovat obránci, díky bohu, jim tam začíná padat. Už jsem řekl díky bohu tolikrát, že už se k nám musí přiklonit z mráčku nahoře ještě víc. A jo, jako obráncům to tam padá, jak góly, tak začínají sbírat i asistence. Ta první čtvrtina byla naprosto příšerná, tam měli nuly, možná jsem tam nějaký bod, jsem tam nějakou asistenci. Ale teď už, ať už Will Riley, Honza Štencl, oba už střelili nějaký góly. Myslím, že i Milan Doudera, jestli se nepletu, tak už taky nějaký gól má, nejsem si teď jistý. Ale celkově to jde nahoru, konečně začínají úspěšně podporovat ten útok a okamžitě se to projevuje na tom počtu střelených gólů, takže za mě útok na jedničku. Teď jsme za ty 4 zápasy dali 3 přesilovkový góly, takže i přesilovka jde nahoru. Padnul tam i ten gól v oslabení, že jako útok jenom chvála. Přesně tak, a ta obrana, tam to do té defenzivy už je, teda ofenzivy, tam už je to samozřejmě taky lepší, když to vezmeme z pohledu čísel. Milan Doudera, ten má doposavať 2+4, Ondra Kachyňa, ten má 2+2, Pavel Pícha, ten se zatím chytá, tomu to taky zatím úplně nejde, ale doufejme, že ty body začne sbírat a že to prostě bude Pavel Pícha jako z dřívejška, Will Riley, tak tam to je náš nejproduktivnější back, ten si drží 3 góly a 5 asistencí tu statistiku, takže tam spokojenost za mě. I ten Tomáš Cibulka, ten už taky zapsal 2 góly a na 1 nahrál. Já myslím, že to ještě půjde nahoru, že ty obránci to do sebe dostanou ještě víc a že ty budou víc produktivnější než doposavad ještě. No, otázka je teda jednoduchá, máme na tu 4? Já si myslím, že momentálně řekl bych, že teď už ano, jen musíme trošku vyrovnat ty výkony, ty zápasy a nedopouštět se tam takových zbytečných chyb a nenechat si ujet vlak v tom zápase a skonsolidovat to a myslím, že na tu top 4 určitě kádr máme širší, jo, útočníků máme jako úplně skvělý počet, bych řekl, proti loňsku, takže já si myslím, že na to máme, teď to bude jenom na nás. No, přesně tak. Jak si říkal, nesmíme předvádět takový výbuchy jako proti Brnu, nebo inkasování gólu i hned postřeleným jako proti Litvínovu. Jo, jak říkáš, konzolidovat výkony, nějaké ustálit, aby to nebylo jako na houpačce a půjde to. A to nás taky přivádí k dalšímu tématu, a to je ligové okýnko. Tak před náma z těch, když nepočítáme ty top soupeře v podobě Pardubic, dejme tomu Litvínova, ten se taky ještě drží, a Sparty, tak před náma jsou Olomouc, Brno, Vary, Hradec, Bolka. A to si myslím, že jsou týmy, který můžeme přeskočit. A minimálně jsme s nima vyrovnaný papírově, ne-li lepší, takže já teda třeba jako nechápu, jak Bolka prostě se může držet tak nahoře. Proti nám hraje takovou tušku, oba zápasy, jak tady, to měli prostě jenom štěstí, že jim to tam napadalo v té třetí a u nich nepředvedli skoro vůbec nic, nebo byl to vyrovnaný zápas relativně, ale jako Motor bral 3 body, že, za vítězství 4-2, takže nechápu, jak ta Bolka prostě může porážet Spartu a tady ty týmy, o kterých dostáváme takový rychty vždycky, nebo respektive od kterého dostáváme takový rychty, protože rychty zatím dostáváme jenom od Sparty, ale teď je zase porazila, že jo, takže nevím, jak to tam dělají, proč ostatní na ně neumí. Taky si sám říkám, jelikož když fakt vezmeme v potaz ty 2 zápasy, které jsme hráli my proti té Bolce, tak tam bylo vidět, že my jsme byli opravdu víceméně jasně lepší v těch 2 zápasech, když teda fakt ten zápas domácí, tam mi to trefil prostě jednoho hráče do obličeje, šlo to do brány a pak to prostě Bolka otočila, protože řekněme, je to nějak nabudilo ten šťastný střelný gól, ale když se to vezmeme, tak prostě Bolka teď porazila Litvínov 4-1, předtím porazila Spartu, jo, prostě vyhrála ve Vítkovicích 2-0, to taky není vůbec nic jednoduchého, vyhrála v Třinci
a doma smetla Pardubice 5-1, což my jsme je taky teda porazili, ale když to vezmeme z celkového toho hlediska, tak prostě Bolka ty top týmy prostě jako poráží, takže je to k zamyšlení. Nedostali teď Pardubice na Spartě nedávno nějakou šílenou rychtu? 8-1. Jo, takže nejsme sami, kdo tam dostává osmičky. Bylo to 8-1 taky, takže... Ale on i ten čas Sparty přijde. O tom nepochybuju. No a když se podíváme na druhou stranu tabulky, tak kdo by to byl čekal, že po víc než třetině základní části budou poslední Třinec, obhájci titulu a Liberec. Tak jak to vidíš, kdo teda nakonec si vytáhne toho Černého Petra? No, popravdě tam si sám ani nedovedu odhadnout, kdo to vlastně ještě bude. Já se zatím teda trochu přikláním k tomu Třince, když vidím, jak ty poslední zápasy vlastně hrajou. Když se tam ještě vrátil do sestavy Martin Růžička, vlastně se de facto uzdravili ti hráči, kteří byli potřeba pro Třinec, ale stejně Třinec ty zápasy nezvládá, tak jako zatím to spíš vidím na ten Třinec, ale samozřejmě ještě ta soutěž ještě dlouhá. Nechám se překvapit, kdo tam vlastně nakonec bude. No, třeba nad nima trošičku je Plzeň, jo? Ale Plzeň se teď docela zvedá, já si myslím, že za posledních asi pár zápasů je dokonce jako nejlepší v lize, že má nejlepší formu v lize, takže Plzeň si nemyslím, že no, myslím si, že za chvíli se odpoutá jakoby od toho dna, no ale víme, kdo nám tam padá, kdo machroval na začátku po pár zápasech a to je naše oblíbené Kladínko, to už má náskok jenom 2 body. Ty si, že ho říkal, Martin, že se zdíval před natáčením na jejich bilanci, 1 výhra za poslední 10 zápasů. Já to vidím na Kladno. No, Liberec s Třincem si to v klidu uhrajou, nebo budou hrát jako proti sobě od předkolo a Kladínko zase půjde pěkně dolů tam, kam patří. Jo, přesně tak. Tak když to vezmeme určitě z tady toho hlediska statistického, tak tam není pochyb, že to bude Kladno, protože jsme tady tu statistiku zmiňovali, prostě, že Kladno vyhrál zatím 1 z těch posledních 10 utkání a nemyslím si, že by zase měli mít nějaký svůj jako moment, kdyby se zvedli, to neočekávám a hlavně, aby to nebylo v pátek s náma, takže to Kladno tam určitě může být, nebo řekněme na 90% bude ten tým, který do té baráže půjde. Samozřejmě to tak nemusí být, to vidíme. To může se stát cokoliv, pořád je to sport, takže uvidíme, ale bude to buď Kladno, nebo myslím si Třinec. Tak určitě je to sport. Přesně tak. Ale co jsem ještě nezmínil, když už jsme u té formy aktuální, tak když se podíváte na posledních 5 venkovních zápasů, tak Motor je 3. nejlepší v lize. Doby to byl Řek, ještě s přihlídnutím na první čtvrtinu, kdy jsme nezískali ani 1 bod, no možná ty 2 body s Varama, nevím, jestli to vlezlo do první čtvrtiny. Myslím si, že ne, protože to už byl začátek druhé čtvrtiny, protože s Varama jsme zahajovali sezónu. Už to byla druhá čtvrtina. Takže v první čtvrtině 0 bodů z venkovních utkání, furt to zní hruzo strašně a najednou jsme 3. nejlepší v lize za posledních 5 utkání, 8 bodů. Takže jen tak dál. No jednoznačně tam druhá čtvrtina venkovní zápasy, to je úplně jiná pohádka oproti té první čtvrtině, kde jsme vlastně víceméně dostávali, když to řeknu, jako jednu skoro nakladačku za druhou, že jo, dostali jsme Vratci i po strašném výkonu. Bůra jsme dostali Vitínovi, tak tam to fakt jako nebylo ono ty venkovní zápasy, ale teď se to doufejme začíná obracet k lepšímu a snad to bude jenom pokračovat. No a my bychom měli probrat v rámci ligového okénka taky nějaké novinky, co se týká hráčů a přestupů, nebo respektive konců, protože v Brně po utkání v Budvar aréně tak skončil kapitán Zaťovič. Tak čím to? Co bychom k tomu řekli? Jak to? Co se stalo? No, tak za mě to bylo jeden hlavní aspekt byl ten výkonnostní důvod, tam Martin Zaťovič samozřejmě jako věk nezastavíš a v momentální sezóně prostě Martin Zaťovič měl za Kometu ještě, když byl uvedený jako hráč Komety, tak měl myslím 1+1 momentální sezóně, což samozřejmě na útočníka jako on to bylo hodně špatný a jak říkám, když to vezmu s tím věkem 39 let, tak i to samozřejmě hraje v tom klíčovou roli, protože tělo ve 39 letech je něco jiného, než když mu bylo řekněme 29. No. Takže když byl na vrcholu své kariéry a tam měl opravdu skvělý sezóny v tom Brně.
Máme už nějaký zprávy, kdo by třeba o něj měl zájem, jestli je už někdo? Byly to 4 týmy z první ligy a myslím, že to byl Prostějov, Zlín, Přerov a ještě ten jeden tým a ten si teď nevybavuju, ale byly to 4 týmy z první ligy. Tak uvidíme, no. Jestli někam zamíří, třeba někomu pomůže dobrá, že zkušenosti má. Jednoznačně zkušenosti nepochybně jsou, má 2 tituly a bylo ty, řekněme, éry Komety, takže zkušeností má určitě na rozdávání. No a nebylo by to ligové okénko, kdybychom nezmínili naše nejoblíbenější Pardubice, kam má zamířit Keleman. Miloš Keleman, je to tak. A Koch by měl zamířit do Třince. Oba aktuálně hrajou v zámoří za Utah Hockey Club a měli by se vrátit do Česka. Takže dědek zkouší další nějakou akvizici a nějakou změnu, jak je u něj zvykem po každý prohře. Takže uvidíme, jestli kluci nakonec posílí, jestli si ty prognózy nebo ty spekulace, jestli se naplní. Koch by mohl, tam jako Třinci by mohl pomoct kdokoliv, prostě jenom tím, že jim dá impuls, že přijde a nemusí to být úplně top nějaký hráč do první formace nebo do prvního obranného páru, ale jenom tím příchodem by jim dal nový impuls, něco jako nám třeba Tomáš Zohorna. Jo, bez pochyby. Koch, to je velmi kvalitní obránce, vlastně to ukazoval už i ve Vítkovicích. On samozřejmě nemusí být samozřejmě tolik produktivní, ale zase to dokáže vynahradit svoji hrou dozadu. Měl něco jako u nás Michal Gulašek, který samozřejmě produktivní nebyl, ale skvěle to dokázal vlastně vyvážit tou hrou dozadu, hrou do těla a byl skvělej v tom týmu, v této činnosti. Takže i tohle by mohl splňovat právě Koch. No a ještě bych tady rád zmínil v rámci ligového okénka jednoho hráče konkrétního, a to je Jindra Abdul, který hraje aktuálně za Vítkovice a vede bodování celé extraligy. Náš bývalý hráč, tak jsme rádi, že se mu daří, škoda, že ne za nás. Ale trochu mě teda překvapilo, že zrovna hráč Vítkovice, který taky hrajou tušku, nebo jsou dole, takže zrovna oni mají nejproduktivnějšího hráče v lize, ale jen tak dál a určitě mu to všichni přejeme Jindrovi. Jednoznačně, souhlas a ať se mu daří a škoda, že to teda hlavně nebylo u nás, no, že nezůstal ještě nějaký ten rok a teď by se nám určitě taky hodil. Příští sezónu Arthurs Trophy v rámci extraligy za nás, to je jasný plán. Což nás přivádí k našemu dalšímu tématu a to jsou nějaké ještě potenciální změny v našem kádru. Zaslechnul jsem, že spekuluje se o tom, že by měl na příští sezónu za ty ušetřené peníze přijít, za Ondru Kovařčíka přijít nějaký top útočník extraligy. Asi se tím teda nemyslí Jindra Abdul, i když aktuálně třeba podle aktuální formy, proč ne? Ale uvidíme, jestli se ty prognózy naplní. Měl bys třeba nějaký tip, kdo by to mohl být? Já myslím, že jako na výběr z těch hráčů, kteří momentálně hrají jako v dobré formě, tam jich je jako víc. Nejenom Jindra Abdul, ale je tam například jako Ondra Beránek z Varu, který má 15 gólů, 7 asistencí a je druhý nejproduktivnější hráč celé ligy. To je jedna varianta. Jo, pak už tam samozřejmě ty varianty, jako když se podíváme na to bodování, tak už tam je většina hráčů, je tam právě z Vítkovic, nebo tam jsou hráči, kteří asi pro nás nebudou pro nás dosažitelní, jako je Tomáš Hika, Martin Kaut, ale no právě, že tam je Radek Smolňák a to jako asi úplně nechceme, takže už tam pak máme jenom bratry Kašovi třeba. No tak to nevím, jestli úplně by to bylo taky reálný, není úplně dosažitelný, takže... A tak po zápasu s Kladnem se řvalo Smoleňák do motoru, tak... Uvidíme se. On si pak z toho, že jo, on pak to ještě komentoval v bombách, takže to byla taková usměvá situace. A jo, musíme si počkat vlastně vždycky ty spekulace nějaký ty části sezony pak vyplavou na povrch, takže to si počkáme, ono se určitě něco určitě vynoří, takže ukáže čas.
No a další spekulací, kterou jsme měli na našich sociálních sítích, choďte na naše sociální sítě, na Instagram, na Facebook, protože hlavně do příběhů přidáváme nějaké aktuality, spekulace, zajímavosti, výsledky, tabulku tam začneme přidávat, takže určitě sledujte naše sociální sítě, protože na nich se dozvíte i plno nějakých aktuálních informací, než vydáme vždycky další epizodu. No a jedna z těch spekulací, kterou jsme i zveřejnili, tak byla, že Adam Kubík by měl být údajně na odchodu z Motoru do Komety výměnou za Hinka Zohornu, takže Tomáš by tady měl svýho bráchu, zase by hráli spolu. Tak prej údajně Kubík odehrál za Motor v neděli poslední zápas, paradoxně proti Brnu, který mu dal gól, tak zakládají se tady ty spekulace na pravdě, co myslíš? To samozřejmě nevím, jestli se to na pravdě zakládá, já jsem to teda popravdě taky zaslechl. Vyšli s tím ven vlastně fanoušci Brna, pak to kolovalo vlastně už myslím po našem fóru, takže uvidíme, nakolik je tato spekulace důvěryhodná. A vlastně Adam hnedka proti Brnu zaznamenal góla 2 asistence a trefil se i Zohorna, který je právě tady v téhle výměně spojovaný, takže bylo by to hodně zajímavé, kdyby se ta výměna uskutečnila, no. Uvidíme, jak to bude. No, musíme se holt nechat překvapit, teď musíme počkat, doufejme, že se nic takového neuděje, než tady stihneme vydat epizodu. A když tak si poslechnete, jaký jsme odborníci tady a jaký máme insight informace, když to vyjde. No a poslední, co bychom okomentovali z toho zápasu proti Kometě domácímu, tak to byla první třetina zranění Honzy Štencla, který blokoval střelu z voleje. No a ten puk schytal, vypadalo to, já jsem si nejdřív myslel do zápěstí, schytal to do ruky, no a spekulovalo se nejdřív o zlomený ruce, nakonec to vypadá na prst. Byl s tím na rentgenu, teď se čeká na nějaké výsledky, nebo jak to vlastně je, má to oteklý, takže ani doktoři z toho zatím moudrý nejsou, jsou poslední dostupné zprávy. Pozor, informační vložka. Den po natáčení vyšla nová zpráva, nová aktualizace ohledně Honzíka a Štenclík má opravdu zlomený prst, už má za sebou úspěšnou operaci, která by měla být bez komplikací, takže teď by nám asi měl nějakou dobu chybět. Minimální nějaká doba rekonvalescence typická pro zlomený prst je nějaké 3 týdny, když to jde hodně dobře. Standardně to bývá tak 6 až 8 týdnů, takže pokud to tak bude standardně, není to teda přímo plán minimálně veřejný, nebo zveřejněn pro Honzu Štencla, ale obecně těch 6-8 týdnů výhledově to tedy znamená, že by se mohl vrátit reálně někdy v lednu, když to půjde bez komplikací. Konec informační vložky. Tak když jsem to viděl z tribuny v první chvíli, tak jsem věděl, že to dobrý fakt nebude. No. Tam Honza se hodně těžce svíjel z té země a na první pohled to vypadalo na zlomenou ruku. Řekněme, že ten zlomený prst to samozřejmě také není vůbec nic příznivého, ale oproti zlomený ruce to je samozřejmě daleko jiná ta rekonvalescence a tohle všechno ten průběh té léčby, takže snad to nebude ta zlomená ruka. Honzu budeme mít zpátky v sestavě, protože teď je pro nás opravdu klíčový back, nejenom při hře 5-5, ale samozřejmě na těch přesilovkách dostává tu důvěru. V případě, že ta absence by byla dlouhodobá, tak bych se musel asi vedení uchylit k pořízení nějakého backa a myslím, že by se asi museli uvolnit ty peníze, které byly z toho transferu toho Kovarčíka, který se ušetřili na jeho platu a i přes ten přebraný trh sehnat nějakého backa. No, nebo povolat do zbraně Bukače a nebo Reného Pígla, který zatím Bukač dostal snad prostě asi v jednom zápasu, Pígl vůbec, takže proč neskusit tyhle ty kluky. Co se týká Šimona Kubíčka, zase spekuluje se, že nehraje ne kvůli zranění, ale kvůli nějaký životosprávě špatný.
Nevím, co je na tom pravdy, každopádně Šimon Kubíček nedostal vlastně prostor žádný už pěkně dlouho. Těžko říct, jestli v nějaký nejbližší dohledné době vůbec nějaký prostor dostane. Tak o té životosprávě tak to tady slyším poprvé, takže to mě hodně jako překvapilo. Já jsem jenom slyšel, že pomalu začíná trénovat na ledě, jako víc informací jsem zatím o něm nezaslechl, takže to nevím přímo. Budeme si muset počkat, kdy se objeví zpátky v sestavě. No a ty by ses přiklánil k čemu radši? Spíš získat někoho, anebo zkusit někoho z těch kluků Bukáč, Pígl, po případě Kubíček? No já bych tam teda nejradši samozřejmě viděl toho Šimona Kubíčka. V případě Pígla Bukáče si tolik jistý nejsem. Jako, určitě by nějakou kvalitu měli, ale kdo ví, jak by to vlastně stačilo na ty zápasy té extraligy, které nás teď čekají. Takže to by se fakt muselo ukázat, když bychom oba dva viděli v tom zápřehu té extraligy. Nebo z naší budoucí farmy. Štych, David Štych. Tak jo, máme tady typovačku a typovačka se dneska bude vztahovat zase na 3 zápasy, tentokrát na domácí utkání proti Kratci a proti Vítkovicím a potom taky na zápas v Plísni. Takže se jdeme na to podívat, čekají nás zase klasicky 3 otázky, dám nápovědu a jelikož seš tady, Martine, sám kdo tipuje, tak ti ještě řeknu, jak tipovali kluci, aby si měl nějakou představu, nebo aby ses mohl od něčeho odpíchnout. Takže první otázka je, jaká bude úspěšnost přesilovek ve všech těch 3 zápasech, tedy Kradec, Vítkovice a Plíseň. Nápověda aktuálně je to 15,6%. No a Jirka tipuje 17,3%, Vojta nám věří na 20%, dává si tam žolíka, Machy 18,5% a Voko tipuje 19,1%. Já si myslím, že to bude 19 a dám si žolíka. Tak uvidíme. Jakou úspěšnost v hazování si připíší hráči Motoru za všechny zápasy? V tom posledním utkání proti Brnu to bylo 70%, což je teda neuvěřitelné číslo. Jirka nám věří i na tyhle 3 zápasy, protože typuje 61%, Vojta 56%, Machy 58% a Voko si dává žolíka a typuje 64%. Já si myslím, že to bude 59%. A třetí otázka, kolikrát na bránu vystřelí za všechny zápasy Will Riley, proti Brnu mu to docela pálilo, nebo byl při chutě střelecký a vystřelil na brankáře 3krát. Jirka tipuje, že 10krát a dává si žolíka, Vojta 11krát, Machy tipuje 7krát, což je tady nejnižší typ od kluků, ale dává si žolíka, takže mu věří, teda spíš nevěří, a Voko dává 9. Já mu tady věřím na 12 střel. Máme tady závěr dnešní epizody. Díky za poslouchání. Doufáme, že jste zase nasáli nějaké nové informace, nebo že jsme vám minimálně pomohli shrnout ty poslední události, nebo události těch posledních 2,5 týdne v našem motoráckém rybníčku a díky za přízeň, uvidíme se s váma na tribunách a do příští epizody se mějte fajn. Díky moc všem, co posloucháte, mějte se a uvidíme se na zimáku. Čau.